Let's start the party with a bang. Zdravíčko, dobrý lidé, tady Biohazard Joker CZ, vítejte zpět u mého nového let's play, takže ani ne tak zpět. Zkrátka vítejte u mého nového let's play, tentokrát je na hru Driver 3. Ano, jedna z mojich oblíbených her, vlastně i sérií, že jo, Driver série, prostě kdo nezná. A tak teď tam zaplo nějaký demo, tak to musím vypnout, tak počkat, tak to, já jsem to totiž nečekal trošku. Tak. No, abych pokračoval, nebo abych začal znovu. Driver 3, jedna z mých oblíbených her mezi sérií Driver. Nový Driver mě až tak neberou a navíc let's play na ně jsou. Na starší Drivery od jedničky po trojku myslím, že žádný let's play nejsou, nebo aspoň jsem žádný český nenašel. Takže proto můj český let's play na Driver 3. Je to vlastně hra z roku 2004, výrobce je Reflections. Je to distributor, sakra, to demo mě štve. Distributor je Atari, známý takovýma těma prostě starýma hrama a jako docela nekvalitní, nebo nekvalitníma, no starýma hrama, no prostě. Ale řekl bych, že Driver 3 je prostě jako dost povedená hra. Ale to nechám posoudit vás. A je to vlastně typ hry, je to takový krimi, akční a takový jako závodní, protože hlavně tam jezdíte v autech, že jo, takže. No a co jinýho říct, můžeme se asi pustit rovnou do hry. V utajení, ono vidíte, můžete si všimnout, že mám češtinu, že jo, takže si dáme v utajení, což znamená kampaň. Řečeno slovy hráče, že ano, undercover je kampaň. Nová hra, nemůžeme nic jinýho dát, takže nová hra. A jdeme na to. Není to blind let's play, že jo, jak jsem říkal, tu hru znám a moc se mi líbila, když jsem ji hrál. Ale teď vás nechám vychutnat si ukázku. Ramo da sitti. Karnından kurşun yarası. Muhtemelen dalak parçalanmış. Bana 4 ünite 0 negatif bulun. Kanama var. Şiddetli abdominal travma. Hemen hortumu takın. Tansiyon 50. Hızla düşüyor. Nabız atmıyor. Hemen elektroşok cihazını verin. Hadi. Herkes açılsın. Çekilin. Je divný, že tam nejsou prostě přiložený tyhle ty věci. Miami před 6 měsíci. No já bych si měl asi aktivovat titulky, já nevím, jestli jsem je aktivoval. No pokud ne, tak jako každopádně do další cutscény jsou aktivovaný, to se nebojte, ale je to divný, já myslím, že se aktivují automaticky prostě. A
Ano, a tady uvádí. Driver 3. Já ani nevím, já mně připadá, že tahle hra není vůbec známá, jako ty prostě ty předchozí driver hry od jedničky do trojky, nebo minimálně dvojka a trojka, že jsou takový jako strašně nediskutovaný. Teď hlavně poslední dobou slyším, nebo čítám jenom Driver San Francisco, hele, Michael Madsen asi dabuje. A Ving Rhames, docela známý osoby, pokud znáte, nebo si můžete najít na internetu. Docela známý, Michelle Rodriguez, to jsem ani nevěděl. Jak říkám, myslím si, že Driver 3, se, o tom se ani tolik nemluví. Mickey Rourke, hej, to docela hodně známých lidí to dabuje, ne? Ha. Tanner, FBI agent, připojený k majamskému policejnímu sboru. Doufám, že tam budou ukázky, teda titulky na řeč. Policejní velitelství. Please leave your message after the tone. Sir, you're cleared for the range. You said to let you know. Je, a ještě mám špatně nastavenou myš. Já to mám obrácený. Jo, jasně, s tím jsem počítal, takže prosím vás, teď bude menší střih a já musím nastavit všechno, prostě ohledně titulků, nastavení ovládání, taky než si zvyknu na veškerý to ovládání, jasně VSAD funguje, ale myš prostě je převrácená, takže když jedu myší dolů, tak se dívá nahoru, jo, prostě, takže chvilku vydržte, tady bude menší střih. Tak, jsem zpátky. Musel jsem si to všechno nastavit, ale jak už si můžu já povšimnout, vy ne, vám je to jedno, ale já tak... Myš nahoru je pohled nahoru, myš dolů je pohled dolů. Já nevím, ono to má obecně jakoby zajímavý jako prostě ovládání, jo. Tabem vytahuju bouchačku, tabem ji jakoby schovám. Control se převalím, space skočím, teď nevím, co tu ještě bylo. Jo, Ečkem se Fkem se nasadá do auta. A prostě... všichni, co se na to díváte, tak prostě, prosím vás, omluvte ten můj chaotický začátek, jo, a neohrabaný prostě, neohrabanou přípravu, protože dlouho jsem to nehrál a teď jsem prostě přemýšlel, jaký mám začít let's play, no a začal jsem jako jen tak prostě spontánně Drivera 3 a tak to je, no a nedělal jsem na to žádnou přípravu, prostě na začátku jsem mluvil z patra a jenom nějaký ty věci jsem měl prostě napsaný a před sebou jsem je čet, prostě rok vydání Drivera a takový. Ale teď už vás trošku uvedu do děje. My hrajeme za Tannera. To je policajt. Aspoň v prvním díle i druhým díle byl policajt. Teď tady je taky policajt, že jo? Tak proč ne? Stará... Jak se to říká to pořekadlo? Stará kráva nerezaví, nebo nějak tak. No, jsme policajt a intro, který jste viděli, bylo v téhle hře spíš takovým outrem. Protože to bylo, to vám prozradím, bylo to z konce téhle hry, ale víc už vám neprozradím. Tak střelnice je vaše, pane, takže, no takže já si musím asi nacvičit střelbu. To ale asi nebude problém žádný. Střílit do zločinců. Tyve, já jsem si nenastavil, no to si děláš. Jenom chviličku, jo, já jsem hned zpátky. Tak. Jsem zpátky, musel jsem si nastavit, já jsem si nastavoval různý klávesy, protože ono, to jsem chtěl říct, já furt přeskakuju od jednoho k tématu k druhému, ale jako prostě, je to tak, no, musíte si zvyknout. V driverovi je to prostě to, ty klávesy, to, jak se tomu do pytle říká, ovládání, nastavený opravdu strašně divně. Takhle to prostě nikdo na světě nehraje, ale bohužel je to takhle nastavený, takže... Takže já jsem si na to nezvyknul, takže jsem si musel přenastavit klávesy, skoro všechny, jako brzdu, plyn v autě, jo,
kromě chození postavy jsem si musel úplně všechny klávesy přenastavit, takže kdyby náhodou byl zase menší edit, tak to jenom přejděte s taktním mlčením a bude to v pohodě, jo? No, zkrátka jsem nastavil všechno a zapomněl jsem nastavit střelbu, no tak. Stane se, viď? A pohoda, kdyby na mě někdo vyběh, že jo, tak já bych prostě umřel. Ještě, že je tu tenhle tutoriál na střílení. Kde vám připomenu, že si máte nastavit tlačítko na střelbu. Tak, jak jste si mohli všimnout, tak vpravo dole, tedy vpravo nahoře mám ikonu zbraně, je to zbraň, kterou právě používám. A tahle zbraň je defaultní, to znamená, že ji máte hned od začátku. A dobrá zpráva je, že jí nemůžou dojít náboje. Jipí! A jako ono je to v téhle hře je to docela ospravedlněný, protože tahle hra je hlavně o tom... Hlavně o té jízdě, že jo? Je zaměřená na tu jízdu a ne až tak na to střílení a takový věci, ale... Ale samozřejmě bude s tu hodně střílet, jo? To ne, že ne, ale... No, dalšími se samozřejmě, ano, jak jinak. Střílí se tu, to jo, to jako ne, že ne, ale... Ale je to hlavně o té jízdě a o tom stylu té jízdy, no. Takže nečekejte, že je to třeba jako GTAčko, protože to rozhodně ne. V GTAčku můžete auto třeba i rozsekat tady. Když auto rozsekáte, tak máte potom strašně málo času najít si třeba jiný, jo, abyste dojeli někam včas. Ale kvůli tomu mě možná tato hra bavila, no. Tak, teď máme pronásledovat policejního kámoše. Tak dáme si houkačku. A on nám asi nesmí ujet. To nevím teď, jestli nám může ujet, ale máme ho pronásledovat na místo činu. Ale do pytle, no a není to jako v GTAčku, že můžete srazit prostě sloup jen tak, jo. A opravdu skoro všechno vás tu zbrzdí, jo. Prostě, když vám z auta ulítne kapota, jste zbržděný. Já už se do akce zapojil nějaký jiný kámoš tady. Tak, šipkama si takhle dávám akční kameru. Téčkem je úplně akční kamera, prostě to se musíte kouknout, takový zpomalení, ale blbý je, že vidíte potom úplný hovno, nevidíte vůbec před sebe, jo. Když to takhle dám, tak je to sice akční, ale mně je to k ničemu. Hej, dobře on. Jo, když vás budou honit poldové, tak je to skoro ve všech driverech, nebo ty nový jsem nehrál, ale ve ostatních driverech je to tak, když vás někdo honí, bez dvojsmyslu, tak... Máte, tak tam vidíte tu sirénu, nebo prostě tu houkačku, že jo, jako, jak jste tam před chvilkou viděli tu šipku prostě, že vás někdo pronásleduje, tak to se tam vždycky ukáže, ať už vás budou honit policajti, gangstři, kdokoliv, je to prostě vždycky tam. Ale jak se znám, tak jsem asi nedokončil to, co jsem chtěl říct. Ale jo, tak vlastně dokončil, no vám stačí, jelikož hraju trojku a ne v ostatní díly, tak je víceméně zbytečný připomínat předchozí příběhy, protože byl prostě Tenry je Polda v utajení, no a řeší zločiny, no. A ten frajer s tou upilovanou dvojhlavňovkou na začátku v ukázce, tak to je hodně klíčová postava hry, je to vlastně hlavní záporák, jmenuje se Jericho a byl ve dvojce určitě, protože dvojku jsem hrál, ale nevím jestli v jedničce. Vím, že v jedničce driverovi jste nemohli vystoupit z auta, ve dvojce jo, ale nebyla tam žádný střílení, mohli jste jenom jakoby chodit po ulicích a ukrást si jiný auto. No, driver trojka už je prostě takhle vyspělej, no. Ale říkám, je to hra z roku 2004, takže nečekejte od toho žádný úplný mega luxus, je to prostě něco ve stylu GTA Vice City, jakoby graficky. Něco, možná o něco lepší než GTA Vice City, ale zase to má nějaký bugy a glitche a prostě nějaký takový nepříjemnosti, ale ty vám všechny během hry je určitě uvidíte a já vám je včas připomenu, takže se nemusíte vůbec bát. Tak dorazili jsme na místo. To se divím s mým řidičským skillem a s tím, jak dlouho jsem nehrál Drivera 3, tak to se divím, že jsme na místě docela. Další mise. Opravdu? No opravdu, samozřejmě, jak jinak. Yes, ukázka, teď vidíte, že už jsou tam titulky, ono je blbý, že se tam dává prostě i to jako hraje hudba, nebo
pípá monitor, nebo zvoní zvonek, jo, to tam prostě všechno je. No, v pozadí teče sprcha, v televizi hraje hudba, jo, tak. Ale hlavně tam budou prostě dabovaný postavy, což je důležitý. Hlasité policejní sirény, jo, to nám museli. To nám prostě museli říct, že tam jsou hlasité policejní sirény. To je možná pro hluchý, ty titulky. Bacchus took a hostage. Bacchus. So there's me waiting on backup, keeping Tanner from going in and dragging Bacchus out on his own when the situation comes to a head. Tak, takže máme zatknout toho Tabakuse, jak jsem ho rádoby vtipně pojmenoval, že ano? No jo, no, jako... Kromě mý postavy a ty vedlejší postavy, jako tohle je náš parťák hlavní a... Ty poldové jako nejsou jako nějak extra jako graficky nic moc, ale stačí to, že jo? Stačí to pro tu hru, je to úplně OK. Kam jdu? Teď ho musím někudy sejmout, ale já nevím kudy. A všechno nepůjde podle plánu. Jo, jeden malej tip, pokud hru hrajete, tak místo abyste utíkali rovně a běželi takhle pomalu, tak utíkejte takhle. To utíkáte mnohem rychleji, co jo? Koukejte, jak prostě peláší. Prostě šipku nahoru a doleva nebo doprava, nebo Včko a Ačko, Dčko, nebo tak, jo. Koukejte, jak peláší rychle a teď, když poběžím takhle normálně, jak... No, tak ono to... Je to jenom o trošku rychlejší, ale zdá se mi to rychlejší prostě. Takže jdeme na ně, tady sejmeme pár grázlů. Mám taky auto-aim, protože v téhle hře nějak jako... extrémně mířit, to nejde, jo, ale vzhledem k tomu, že můžete mít jenom takhle a to z gangstra sejmete, tak je to v pohodě. Jakmile máte červenou, můžete pálit, normálně i přes překážky někdy, jo. Může být třeba za překážku, může mu být vidět hlava a vy ho stejně sejmete. No a tenhle ten vrchní Tabakus utíká. Tak co asi, že jo, pojedeme za ním. Čapneme nejbližší auto a jedem. Bam. Co jste nečekali, poldíci, že jak to, že nejste v autě? Jeďte taky za ním. Tak doleva. Oh, ty vole. No, jsem se zastavil dobře, vovo obrubník. No, to byl jeden z glitchů prostě týhle hry, do prdele. Tak do toho stromu jsem fakt nechtěl vrazit. Jak jste si mohli určitě povšimnout a určitě jste to udělali teď, jak jsem naboural, tak... Vlevo nahoře první lajna je naše zdraví, už nám trochu kleslo, možná nás postřelili, nebo jsem se vysekal v autě, to nevím. Druhý je pátrání. To když prostě porušíte nějaký přestupek, nebo spácháte nějaký dopravní přestupek, nebo prostě někoho třeba zastřelíte, jakýkoliv přestupek, a jdou po vás pízlové, tak se vám tam to plní. Něco jako na styl GTAčka, ale tady, pokud vás přestanou pízlové honit a neví o vás, tak to nezmizí. Nezmizí, musíte vystoupit z auta a pak to zmizí. No a pokud vás stíhají fízlové, když jdete pěšmo, tak to nezmizí nikdy. To musíte jít do nějakého safehouse nebo dokončit misi. Ale pokud je hledaný zatím jenom auto, tak to zmizí. Když vystoupíte. No a poslední lajna je... já se musím teď soustředit na jízdu trochu. Poslední lajna je, jak jste si mohli všimnout, když jsem naboural, zdraví auta. Jednoduchý, když vám dojde ta lajna, když se vám doplní až nakonec, tak máte zničený auto a musíte si najít nový. Jak prosté. A občas máte taky do někoho vrážet, jako abyste ho rozbili, ale to byste tam viděli jako prostě jeho zdraví. Tady není vidět zdraví nepřítele, takže tohodle máme jenom pro následovat. Oh nice. Jo, to byl skript, já myslel, že narazil omylem. Tak, teď budeme si ukázka, takže vychutnejte si. Enjoy. Bacchus. No
driver for South Beach, the most notorious repo gang in Miami. He's tagged as delusional, violent, your regular lovable psychopath. Co s ním moc nesere, tenhle, ne? South Beach lost one of their V8s, and every known hitman in Miami's asking for you. 3 hours later, you're walking right down the middle of Collins Avenue, tight with Tico's gang. You cut a deal, Bacchus, but you're not gonna give them back their V8. I am. They'll smell cop and come looking for me. But I'm getting you a haircut and a new life up north. The car's in the Gold Coast Hotel. I gotta take it to a warehouse called Nastro's. They're waiting for me. Sakra. Trošku fail, no, ze strany Tannera, ale on to nemohl čekat, že on čekal pistoli. It's not like we're tracking the human genome here. It's simple stuff. I get the car from Tico's and take it back to South Beach. You know they're gonna bite. They got no driver now, that's true. Because you shot him. How many times you gotta shoot someone? We had suits flying in from all over wanting time with Bacchus. Look, Tico's okay, that's a regular crew. But South Beach and Kalita, that's different. You remember the Mexicans that owed her money? They took a bunch of her guys and said they'd shoot one an hour till she canceled her debt. I remember. Hour one, bam! The Mexicans shoot the first guy. Hour two. Things go boom. No. Things didn't just go boom. Kalita went Waco on her own crew. Set the explosives herself. Told them they had 4 minutes to get out. Lomaz is the only one who escaped. The rest, she sent them all to hell. And sent a message all through South Beach, too. It's why they're so tight. They know Kalita's capable of anything. So why do you think she's gonna take you in? You got anything constructive to say? No. Tak, nevím, jak dlouho nahrávám, ale vzhledem k tomu, jak to bylo doteď hektický, tak se s vámi asi zatím rozloučím, dobří lidé. Mějte se hezky, pokud se vám tohleto i přes jakýkoliv odpor trošku líbilo, tak dejte like, dejte odběr, no a budu se s vámi těšit samozřejmě u dalších partů, nevyhnutelných partů Drivera 3 mého let's playe. Čus! Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!